Marek Řeháček vyhrál v prvním kole kvalifikace turnaje ITF v Jablonci nad Nisou nad nasazeným Janem Blechou 6-2, 6-4. Marku, jak jste viděl dnešní utkání? Tak já myslím, že jsem zahrál dobře dneska. Určitě je to tady strašně rychlý v tom Jablonci, takže tady to je skoro jenom o servisu. Nehráli jsme skoro žádné výměny. Fakt jsme si drželi většinou servis, hodně o returnu. Udělal jsem méně chyb, možná jsem líp returnoval dneska a servíroval, a proto jsem asi vyhrál. No. Jaký byl podle vás rozhodující moment toho utkání? Tak já si myslím, že ten první break v tom prvním setu, tam jsem trošku do toho začal víc chodit do těch returnů, začal jsem mu to hrát víc do backendu a to na něho platilo dneska. No. Ve druhém setu v závěru soupeř bojoval, málem vyrovnal na 5-5. Jak jste se v tu chvíli cítil a co podle vás rozhodlo, že jste nakonec ten důležitý servis, kdy jste podával na vítězství, dotáhl do konce? Tak já jsem věděl, že to bude těžký, jen určitě. Tam to vlastně bylo přes hodu, tam myslím, že měli breakball. Já jsem vždycky dobře zaservíroval, jo? Já jsem si to hned uhrál tím servisem, takže jsem si takhle pomohl. Nemusel jsem to nějak dostat do nějaký výměny a já myslím, že jsem zahrál dobře, no, v tom gemu. Vy jste už dvakrát vlastně letos na minulých turnajích v Rakousku proti Srbijakovi z Makedonie a Čechovi Panákovi jste ztratil zápasy, kdy jste hodně vedl, vyhrál jste vždycky první set a ve druhém jste prohrál 7-5, měl jste, a třetí jste pak prohrál, měl jste tohle trochu v hlavě i tady v tomhle utkání? Tak dneska teda popravě jsem to neměl vůbec v hlavě, na to jsem teda se snažil nemyslet. Určitě jako ty zápasy, co jsem odehrál předtím, pokaždý jsem měl set, pokaždé jsem prohrál, bylo to těžké, ale tak snad teď se to změní, no. Vy jste vlastně letos se ještě ani jednou nedostal do hlavní soutěže z kvalifikace, čemu to přičítáte? Já nevím, určitě tady tomu, jako já říkám, vždycky jsem hrál třeba v finále té kvaldy a jak jste říkal, měl jsem zápas skoro, nebo vedl jsem hodně a prohrál jsem si to vlastně kvůli toho, že jsem přestal hrát, nebo kvůli hlavě jsem si to vždycky prohrál, takže určitě se musím nějak vyhrát, rozehrát se a bude to lepší snad. Vy jste vlastně před rokem v gruzínském Pantiány se dostal až do semifinále na turnaj ITF, to je asi váš největší úspěch. Určitě to beru za svůj největší úspěch zrovna. Jak byste na ten turnaj zavzpomínal, na ty zápasy? Jo, tak určitě jsem rád, když na to vzpomínám, no. Bylo to pěkné a snad to zopakuju ještě minimálně jednou. Jaké tam bylo zázemí, jel jste tam sám? Byl jsem tam úplně sám, vlastně. Byli tam teda úplně jiní hráči, než jezdí tady ty turnaje, co jsou třeba tady kolem Česka nebo tak. Nikoho jsem tam neznal, jako bylo to těžké, no. Bylo to v horách, areál, bylo tam málo kurtů, strašně, jako bylo to těžké, byly tam těžké podmínky. Řekl, byla tam nadmořská výška, bylo nějakých 16 nad mořem, takže to vyzlítalo a určitě na to já se vzpomínám. Vy jste pak hodně laboroval se zraněními, co vám vlastně bylo a jak jste na tom zdravotně teď? Teď jsem zdravotně v pořádku, já jsem předtím byl často nemocný, měl jsem antibiotika, nějak se to střídalo, nebyl jsem prostě vůbec fit, nějaký svalový zranění a tak, takže teď jsem v pořádku a snad to něco přinese. Vy jste také na jaře, nebo v pozdním jaru maturoval, jak jste dopadl? No, v květnu jsem to neudělal celý, ale pak v září jsem to vlastně dokončil a jsem teď na vysoké škole v Praze. Jak vlastně chcete skloubit studium vysoké školy s tenisem? Tak já si myslím, ještě nevím popravdě, teď nám začal první semestr, tak určitě budu mít individuál a uvidím, jak to půjde, no určitě bude moje priorita ten tenis. Ve druhém kole kvalifikace vás čeká David Mrázek, znáte se a co by na něj mohlo platit? Ještě jsem s ním nikdy nehrál, občas jsem ho viděl, jak hraje, myslím, že hraje dobře, tady zápas, co hrál vlastně přede mnou, jsem se díval a určitě dobře servíruje, hraje dobře ze zadu. Si myslím, že to bude těžký zápas, tak se na to dobře dopadne. Ještě se chci zeptat, budete tady hrát i ve čtyřhře?
To ještě se musíme nějak rozhodnout, musím najít nějakého partnera, nevím, jestli uvidím podle toho, jak budu hrát zítra. Děkuji moc krát a hodně štěstí.